Milé sestry, vážení bratři, tentokrát to nebude komická vložka, ale myslím si, že bychom měli poděkovat nejenom celému týmu, který připravil tento sjezd, který je, myslím, oceňován nejenom námi, delegáty, ale i novinářskou veřejností a všemi hosty, kteří tady byli. Já bych chtěl tady na tom místě poděkovat hlavnímu strůjci, a to je Karla Vacivovinová. Prosím, aby přišla, a myslím si, že si zaslouží náš podlec. A dovolím si ještě na Karlu prozradit, že letos bude slavit kulaté narozeniny, takže těch 40, které teď bude letos slavit, tak bych i k tomuto významnému jubileu rád za nás za všechny pogratuloval a poděkoval za její práci pro KDU ČSL, nikoli pouze ve Zlínském kraji, ale v celé České republice. Karlo, děkujeme. Já bych vám chtěla všem moc poděkovat za přání i za ten potlesk, který mě velmi těší, ale já si myslím, že ten potlesk patří těm všem, co tady pracují, a jejich rovná stovka. Takže já bych z tohoto místa chtěla poděkovat všem, kteří pomáhají na sjezdu. Takže ještě jednou děkuji a světový mír si přeji, ale není to potřeba zdůrazňovat.